Zdravím vás, buďte požehnaní ve jménu Pána Ježíše, pokoj a milost vám všem. Koluje tady hodně jeden verš z Bible, který je špatně pochopený, který je hodně špatně pochopený. A prostě, ne že by já, ale prostě z Božího slova bych to chtěl přečíst a něco o tom říct. Jak je to smyšleno, protože já bojuji za pravdu a miluji pravdu. A ta pravda je samotný Pán Ježíš. A já prostě nenávidím polopravdy. A víte, proč nenávidím polopravdy? Protože vždycky Satan přišel s polopravdou. Satan zná dokonale písmo. I demoni znají písmo a slovo Boží a třesou se. Ale Satan, i když zná Boží slovo, dokonale, ale nechová se tak, ale vždycky přijde s Božím slovem. A prostě koluje tady jeden nepochopitelný verš. Poříkám nepochopitelný, protože ne každému to je zjeveno. A chtěl bych ho přečíst z Božího slova. Je to Koloským 2. kapitola od 16. verše. Budu číst a něco o tom řeknu. Nenechte se tedy nikým odsuzovat kvůli jídlu nebo pití, kvůli svátkům, novoluním nebo sobotám. Ty věci jsou stínem toho, co mělo přijít, ale podstata je v Kristu. Nenechte se připravit o vítěznou odměnu nikým, kdo si líbuje ve falešné pokoře a v andělské náboženství. Nikým, kdo se zabývá svými viděními, nesmyslně se pyšní svou vlastní tělesnou myslí a nedrží se hlavy, z níž celé tělo zasobované a propojené klouby a tkáněmi roste Božím vzrůstem. Lidi, o čem se tady píše? Píše se o tom, že se nemáme nechat odsuzovat skrz to, že dodržujeme nějaký svátky? Že dodržujeme nějaký soboty? Nebo nějaký novoluní? Nenechte se tedy nikým odsuzovat kvůli jídlu a pití. Kvůli svátku, novoluním nebo sobotám. Takže já, když budu teďka věřit na nějaký svátky, novoluní a budu jíst nějaký jídlo nebo pití, tak já si nemám nechat odsuzovat. Ne, takhle to není smyšleno, že nenechte se od někoho odsuzovat kvůli jídlu a pití, že něco jím a nikdo mě odsuzuje a že se nemám nechávat odsuzovat, anebo kvůli svátkům, třeba Vánoce, Halloween, jo? To takhle, toto není Boží slovo. Víte, o čem to je? Nenechte se tedy nikým odsuzovat kvůli jídlu nebo pití, kvůli svátkům, novoluním nebo sobotám. To znamená, člověk, který je vysvobozen od tady toho otroctví, od tady těch tradic, od tady těch pověr, to znamená, že člověk, který uvěřil v Pána Ježíše a bylo mu zjeveno samotným Bohem pravda, a pravda taková, že když ten člověk věřil na Vánoce, na Halloween, nějaký svátky, jo, dodržování, prostě novoluní, to je něco, co se slaví každý rok, tak Bůh ho tam ať vysvobodil, osvobodil. Takže on mluví k tomu vysvobozenému tady skrze Pavla. Bože, on říká, nenechte se tedy nikým odsuzovat kvůli jídlu nebo pití. Kvůli svátkům, novoluním nebo sobotám. Takže já, když jsem přestal věřit na Vánoce, na svátky, Halloween, a já nevím co, to jsou ty tradice. A já jsem vysvobozen, tak já se nemám se nechat nikým odsuzovat, protože já jsem v Kristu. Protože když někdo ke mně přijde a řekne, jak to, že neděláš Vánoce, jak to, že toto, jak naše rodiče to dělali a toto. A já řeknu, ale já jsem vysvobozen, mě Pán vysvobodil, protože Vánoce nejsou od Boha.
Protože jsou to tradice, jsou to satanské tradice. Vánoce existovaly dřív, než pán Ježíš přišel v těle. A je to velká historie, jak vznikly Vánoce, jo, a Halloween a ty věci. Takže to neznamená, že já tady mám slavit Vánoce, nějaký svátky, a tím pádem já jsem svobodný. A Kristus mě to schvaluje. Právě že ne. Nenete se připravit o vítěznou odměnu nikým. To znamená, že když já jsem teď vysvobozen a jsem od tradic, od těch světských věcí, od pohanských věcí jsem vysvobozen, tak já si nemám od nikoho nechat vzít vítěznou korunu a mám stát pevně ve víře. Pevně ve víře. Protože přijde bratr, matka, sestra, kamarád a každý mě bude ti převracovat. Reno, proč to neděláš? Pojď, uděláme Vánoce, proč to neděláš? Je to skrze děti. Ale já věřím v Pána Ježíše, který za mě zemřel. Který šel na kříž. A já jsem ten, který zapřel sám sebe. Já jsem ten, který chce Krista. Já jsem ten, který se chce líbit Kristu. Já nechci být ten, který řekne: Pán Ježíš, o mě odejdi, já tě neznám. Lidi, tady je důležité, jestli Pán Ježíš vás zná, ne jestli vy znáte Pána Ježíše. Tady je důležité, jestli Pán Ježíš vás zná. Protože mnozí se budou divit. Mnozí se budou divit. Protože hodně si myslí, že pán Ježíš je zná. Ale co když ne? A teďka se dívejte. A teďka se mluví o tom, nenechte se připravit o vítěznou odměnu nikým, nikdo mi za to nestojí, ani vlastní manželka. Vlastní bratr, vlastní rodiče, aby mě vzali vítěznou korunu. A ta vítězná koruna, to je samotný Pán Ježíš, to je ta pravda, ta cesta, ta úzká cesta, ne široká cesta, úzká cesta ke Kristu. A teďka dívejte, co říká slovo. Kdo si libuje ve falešné pokoře a v andělské náboženství nikým, kdo se zabývá svými viděními, nesmyslně se pyšní svou vlastní tělesnou myslí a nedrží se hlavy, z níž celé tělo, zasobované a projevené klouby a tkáněmi, roste božím vzrůstem. Lidi, to jsou, on teďka se tady píše o tom, že kdo si libuje ve falešné pokoře v andělské náboženství, nikým, kdo se zabývá svými viděními. To znamená, já můžu dělat Vánoce, já můžu dělat Halloween, to je ta falešná pokora, to je ta vaše falešná láska. Vy řeknete, Pán Ježíš se narodil na Vánoce, ukažte to tady, ukažte to v písmu, ukažte to, protože Pán Ježíš říká: kdo přidá doslova, tomu bude přidán rán. Proč věříte něčemu, co v písmu není, lidi? Vánoce tady v Evropě 24.12. Afrika, nechci lhát, ale je to nějak červen, 6. červen. Nevím to přesně, ale okolo 6. června jsou Vánoce, narození Krista. V Rusku a v Asii to je v lednu. A vy chcete říct, že Pán Ježíš se narodil v těchto dnech? V Africe červnu? U nás v prosinci? V Asii leden nebo únor? No to je jedno. Kdo si libuje ve falešné pokoře v andělské náboženství, nikým, kdo se zabývá svými viděními, nesmyslně se pyšní svou vlastní tělesnou myslí. To znamená, že člověk, který nevidí a nechce vidět, ale chce vidět, aby byl viděn mezi lidma, mezi bratrama, sestrama, a prostě když někdo řekne,
nějaký kazatel nebo někdo, jo, Vánoce slav, tak to Bůh se na to nedívá špatně, to není špatný, ani Halloween není špatný, ani Mikuláš není špatný, ani čerty nejsou špatný, že chodí straší děti. To je ono, nechcete vidět tu pravdu. A víte, proč nechcete vidět? Protože pravda vás nevysvobodila. Lidi, pravda vás musí vysvobodit a to je ono, tejto otroctví, světský otroctví, pohanské tradice, tradice a povíry. A všechno okolem toho, to je ta svoboda, která je v Kristu prostě, která je v Kristu, kde jsme vysvobození, kde nejsme otroci světa, ale už jsme otroci Krista. Nesmyslně se píší svou vlastní tělesnou myslí, ale Bůh ví, že ho miluju. Ale skrz děti já ty Vánoce a Halloween udělám. Že moje máma, můj táta to dělali, všichni to dělali. A proč bychom to nedělali, i církvi to dělají. Ale vy nevíte, kdo utíká za člověkem, ten nebude zachráněn. Ten, který čerpá z člověka. Proč se neptáte Boha? Člověk vám dá z Božího slova, vám dá slovo. Vám to nestačí, vy jdete za člověkem. A ptáte se jiného člověka a ten člověk vám dá úplně jiný výklad a vás to tady zahřeje. A víte, proč vás to zahřeje? Protože to nechcete opustit. Nechcete opustit ten hřích, nechcete opustit ten hřích takový, kde vám je dobře. Nechcete opustit tu temnotu, kde se cítíte dobře. Ale lidi, ale nemůžete hrát na dvě strany. To nejde. Nemůžete být na jedné židli a na druhé židli. To znamená, já teďka budu s Bohem, když jsem nemocnej, já teďka budu s Bohem, když nemám peníze, já teďka budu s Bohem, když hledám prácu, já teďka budu s Bohem, když hledám podnájem, ale když všechno mám, tak proč si přesedám na tu druhou židli? A ústy vyznávám Krista, ale srdcem jsem daleko. Ale srdce mám víc na té jiné straně. Kde hledám prostě pokoj ve světě. Hledám to v stromečku, hledám to v penězích, hledám to v helovinu, hledám to v pověrách. Toto je vysvobození od Krista. Svoboda v Kristu vypadá úplně jinak. A teďka dívejte, co říká tady slovo Boží. O těch, kdo jsou vysvobození z tradic, z pohanských tradic, kteří jsou vysvobození, kteří se už nedrží o světa, ale drží o se Pána Ježíše. Drží o se slova pevně, milují pravdu a bojují za pravdu a nenávidí o nepravost a nenávidí o lež. A já nenávidím lež a miluju pravdu a budu milovat pravdu a bojovat za Boha. I kdyby to byl vlastní bratr, budu bojovat za Boha. A nebudu bojovat, jak si někdo myslí, že tady nasadím rukavice. Já budu bojovat s Božím slovem. A tu vítěznou korunu si nenechám vzít. A dívejte, co říká teďka Pán. Když jste s Kristem zemřeli, teďka to říká těm, kteří jsou vysvobození. To pokračuje dál. Neberte jenom jeden, dva verše a z toho si uděláte nějaký výsledek a z toho vy potom manipulujete rodinu, vlastní kamarády. Ale Bůh říká, sami nevcházíte do Božího království. A druhým bráníte. Nechte se vést samotným Bohem, samotným duchem. On je ten učitel. Že Pán Ježíš je ten, který vyučuje a napravuje. Pán Ježíš je ten, který uvádí do veškeré pravdy. Ne člověk. Ale říká tady slovo, když jste s Kristem zemřeli v principu světa, my jsme zemřeli, ty opravdoví Kristovci. My jsme zemřeli a jsme znovu zrození. Proč si necháváte předpisovat, jako byste ještě žili ve světě? My už nemáme žít ve světě. A když jste vy v Kristu zemřeli, proč se chcete něco ve světě, něco ze světa brát? Toho se nedotýkej. Čeho se nemáme dotýkat? Čeho? To neokoušej. Na to nesahej. Na co se nemáme dotýkat a šahat? No na tady ty světský pověry, pohanský pověry.
My se toho nemáme ani dotýkat. Nejsou Vánoce od Boha? Nejsou. Je to v písmu? Je to v písmu. Je v písmu, že Bůh nenávidí pohanské tradice? Je. Je v písmu napsané, že Bůh si zakrývá oči a uši, když vidí ty naše falešné zhromáždění, ty naše novoluní, ty naše svátky. Všechno to jsou jen lidské příkazy a nauky. To jsou ty svátky, ty novoluní. To jsou lidské nauky. A příkazy, jejíž zneužívání je škodlivé. Pro svou okázalou nábožnost, falešnou pokoru a tělesné odříkání sice působí zdáním moudrosti, ale nemají žádnou cenu, kromě uspokojení těla. Vy hledáte uspokojení těla. Tady vám Bůh řekne, nedělej to, já jsem za to zemřel. Já jsem se nenarodil na Vánoce, písmo to neříká. Vánoce byly dřív než Bůh, než Pán Ježíš. Dělali se rituály na Vánoce, věšeli se děti na stromech. Lidi, kteří byli starší, odřezávali krky dětem a krev, která odtékala krev, nechali se na sebe lít od těch dětí, protože si mysleli, že omládnou, že jim to prodlouží život, a byly další satanské rituály, okultismus, a všechno se to dělalo 25. prosince. Slunovrat. 25. prosince vždycky slunce svítilo víc, než jaký jiný den. Slunovrat. Takže to zopakuju. Nenechte se tedy nikým odsuzovat kvůli jídlu nebo pití. Já když nechci pít, chlást, a nikdo mě bude nutit, i skrze to, že věřím v Pána Ježíše, nemusím to dělat. Já věřím v Pána Ježíše. Kvůli svátkům, novoluním nebo sobotám, ty věci jsou stínem toho, co mělo přijít, ale podstata je v Kristu. Podstata není v těch svátkách, v těch tradicích, v těch novoluních a v těch sobotách, ale podstata je v Kristu. A kdo je v Kristu, je znovu zrozen. Už není otrok světa, ale otrok Krista. Nedejte se připravit o vítěznou odměnu nikým, kdo si libuje ve falešné pokoře v andělském náboženství, nikým, kdo se zabývá svými viděními. Myslíte si, že všechno je dobrý a že Bůh vám všechno odpustí? Já udělám Vánoce skrze děti, udělám Halloween, donesu si čerta do bytu a anděla ještě a řeknu čertovi, tady mě postraž dítě, že zlobilo. Toto dělá křesťan. Takhle rodič chrání své děti. Takhle rodič vede ke Kristu své děti, aby si tady pamatovalo, že moje máma a táta na mě donesli čerta. Toto je ta cesta ke Kristu. Vážně. Podíváme se, co mluví Izajášovi o svátkách. No, pojďme se podívat, o čem se tady mluví. Uvidíme, co se píše v písmu o svátkách. Izajáš 1:13-15. Slyšel jsem dnes, že toto je starý zákon a že toto preje, kdo to uctívá, tento verš, tak je zákonník. Jo, ale vy nevíte, že slovo, na počátku bylo slovo v Janovém evangeliu a to slovo bylo u Boha a to slovo je Bůh a to slovo se stalo tělem.
To slovo celé je Bůh. Já si nemůžu vybírat nějaký pár verše. Já nemůžu žít na pár verší. A podle toho si udělat nějaký úsudek a podle toho žít a říct si, o toto můžu. A to, co se mi nelíbí, dám stranou. Takhle to nefunguje, lidi. Takhle to nefunguje. Proto Bůh řekl Janovi, vem tu knihu ve zjevení a sněz ju celou. V ústech bude sladká, ale v břichu bude hořká. O čem se tady mluvilo? My máme sněz celou tu knihu, celou tak, jak je, celá. My máme přijímat úplně všechno. I to, co se nám nelíbí, my to máme přijímat a napravovat se. Ale pojďme se podívat do Izajášovy knihy od 1. kapitoly od 13. verše. Přestaňte přinášet marné oběti. Kouř kadidla je mi odporný. Všechna ta novoluní soboty slavnosti, ta vaše zlá zhromáždění nesnáším. Ta vaše novoluní, ty vaše svátky, jak se mi z duše protiví, jsou mi břemenem. Nemůžu už je vydržet, proto když ke mně spínáte ruce, zakrývám si oči před vámi. Když své modlitby hromadíte, neslyším. Ruce máte celé od krve. O čem se tady mluví? Takže máme teda dělat tradice? Máme teda dělat? Žít ve světě a dělat pohanské věci, dělat světské věci, takže máme to dělat. Tady v Brně jedna žena, nebudu jmenovat, řekla, že to máme dělat. Že to máme dělat, to, co jsem četl s Koloským, byli špatně pochopený, ale tady se mluví o těch, kteří jsou vysvobození z těch tradic. Ale ne. Ne jinak, ale podle nich, podle některých lidí, můžou si dělat, co chcou. Přestaňte přenášet marné oběti, kouř kadidla je mi odporný, všechna ta vaše novoluní, soboty, slavnosti, ta vaše zlá zhromáždění nesnáším, ta vaše novoluní, ty vaše svátky, jak se mi z duše protiví. Ta vaše zlá zhromáždění, celý rok nemůžete vidět svou rodinu, bratra, sestru nemůžete vidět. Děláte si všechno podle sebe. A když jsou Vánoce, chcete mít u stolu. Je to novoluní, ty naše zlá zhromáždění. Samotný Bůh to říká, že on je nenávidí, protože to není čistá láska, když já si pozvu teďka bratry a sestry a rodinu. Když je celý rok nechci vidět, jsem pokrytec. Jsem falešný, jsem pokrytec. A když jsou Vánoce, pojďte ke mně, pojďte, já vás mám rád. A 25. už nebudu mít rád. Zase budu čekat rok. Toto vy, křesťani, chcete dělat. Vy nevíte, že vy máte milovat den co den? Proč nemůžete pozvat svou rodinu v září? A nebo každý pátek. Proč jednou ročně? Jako šáněte si sami na srdce, já nejsem ten, který by tady odsuzoval, neodsuzuju. Já tady říkám pravdu Boží. Říkám tady pravdu Boží a já miluju pravdu a budu bojovat za pravdu. A každý, kdo donáší jiné evangelium, bude proklet. Kdyby přišel samotný anděl z nebes a kázal jiné evangelium, bude proklet. Držte se písma, nechoďte nad písmo, nepřidávejte si. Nechoďte za lidma, za kazatelama, že někdo tady řekl o mně a o pár lidech, kteří věříme v Krista, v jednoho pána, že my nemáme církev a že nemáme pastora, že nemáme, kdo by nás učil. Lidi, neplete si to, neplete si to, neplete si to. Pán Ježíš je jediný učitel. Dívejte, koho já potřebuji.
Duch svatý mě vyučuje, samotný Pán Ježíš v duchu mě vyučuje, koho já potřebuju. Jak, co je podle vás církev? Zhromáždění, velký zhromáždění? Tam se nemůžete na sebe dívat? Falešně si podáváte ruce? Falešně si podáváte ruce? A pomlouváte se? Toto je vaše zhromáždění? Ty vaše zlá zhromáždění? Ty vaše falešní úsměvy? Ahoj, krava. Ahoj, peně. Joj, ahoj. Buď požehnaný. A v srdci nenávidíte toho člověka? Bratři, lidi, já se scházím s bratrama. My se scházíme s bratrama. My jsme pořád v písmu. A víte proč? My nemáme pastora, ani kazatela, ani nikoho výš, protože nikdo není výš, ani menší, ani větší. Nikdo není menší, ani větší. Všichni jsme si rovnocení, ale náš kazatel, náš pastor, ten, který nás vede, je samotný Bůh. Samotný Bůh. My nikoho nepotřebujeme. My nikoho nepotřebujeme. My máme živýho Boha. My žijeme podle pravdy. Pán Ježíš řekl, Marek 8:34, a přečtu vám to z písma. Marek 8:34, a toto byste si měli vzít všichni k srdci a přemýšlet o tím. Protože mnozí jste křesťani, mnozí jste věřící, ale mnozí z vás, mnozí, to je mnoho, jste nedokázali ani tady ten krok. Nedokážete být věrní v malých věcech. A potom, jak chcete být věrný ve velkých věcech? Dívejte. Potom svolal zástup se svými učetníky a řekl jim, chce-li někdo jít za mnou, ať se zřekne sám sebe, vezme svůj kříž a nasleduje mě. Kdokoliv by si chtěl zachránit život, ten je ztratí. Ale kdokoliv by ztratil život pro mě a pro evangelium, ten je zachrání. Toto je základ. Jestli věříš 10 let, 20 let dneska, si to vem k srdci. A začni opravdově věřit to, co Bůh chce. Zapří sám sebe. Miluješ stromeček? Miluješ Halloween? Miluješ světský pověry? Miluješ pohanské tradice? A potom Krista si nepřijal tímto, ale tímto a tímto. V malých věcech člověk nedokáže být věrný, ale začne přesvědčovat lidi. Začne říkat, ne, tak to není, joj, kravata, joj, česaný, nagelovaný, joj, venku autíčko, džípek, bavoráček, mercedesek. Ne, nechci to takhle řešit, ale jenom abychom si to uvědomili. V malých věcech nejste věrní. Ne, já to nemůžu dělat pro své děti, skrze své děti, já nemůžu dělat, abych nedělal Vánoce, to ne, Bůh mi to odpustí, jo, takovýho Boha vy máte, já takovýho Boha nemám. A teďka dívejte, a když přijdou velké věci, jak potom chcete být věrní ve velkých věcech, když přijde fakt pro následování? Když přijde fakt pro následování, kde vás venku chytnou a řeknou, věříte v Pana Ježíše, jestli ano, na místě vás zabijem, kde? Kde? Jenom trošičku se vám něco děje, už jste hotoví. Už jste na práškách, hledáte prášky, ne Boží slovo. No trošičku stres, deprese, už jdete po práškách. Ne po Božím slově, Pane Ježíši, pomož mi. Ale hned po práškách, falešný pocity, emoce. Vy stavíte na emoce, vy nestavíte na skále, ale na emocech a na pocitech. Uvidíte křesťanský film a vy se rozplačete a myslíte si, že co? Ale takhle to nefunguje.
Bůh dává pokoj, ne pocit. Bůh s vámi se všemi. A prosím, pozdílejte to, ať pravda vítězí. Protože pravda zvítězila, ale ať zvítězí ve vašich životech. A víte, co říká Pán Ježíš? Poznají vás, že mi patříte podle toho, podle ovoce. A víte, co je to ovoce? Ne, že... že nejsi ve světě. Že nemiluješ svět. Zapřel si sám sebe. A ztratil si život pro Krista. Toto je ovoce Ducha Svatého. Pokoj vám všem. Buďte požehnaní. A milost vám všem.